Dobrý den, vítejte na prodejně Montero a pojďme si představit sedací soupravu Artus L. Artus L je pohodlná kožená sedací souprava s nadčasovým designem a širokými možnostmi konfigurace. Její dispozice a celkové rozměry si můžete zvolit sami z širokého typového plánu a poskládat si k sobě jednotlivé segmenty sedací soupravy jako stavebnici. K dispozici jsou samozřejmě i segmenty obsahující úložné prostory nebo například rozkládací lůžko pro občasné přespání. Za chvíli si ukážeme. Základem této sedací soupravy je kostra z tvrdého bukového dřeva, které té konstrukci dodává potřebnou odolnost, pevnost a robustnost. Potah je kožený, na výběr máte z několika různých typů kůže a ze široké palety desítek a desítek různých odstínů barev, díky čemuž si tu sedací soupravu můžete přizpůsobit přesně svému vkusu, tak aby do vašeho interiéru perfektně zapadala. Všechny druhy nabízených potahových kůží mají velmi vysokou odolnost vůči prodření a zároveň jsou snadno udržovatelné. Můžete sedačku otřít mokrým hadrem, pokud je to potřeba, nevadí ani pokud byste na sedací soupravu bylili pár kapek nějakého nápoje, nezůstanou zde žádné stopy, jednoduše tu vodu, tu tekutinu můžete setřít a sedačka zůstává čistá. Jak již bylo řečeno, prostor uvnitř konstrukce sedací soupravy je možné využít jako úložný. Například zde máme tento velký úložný prostor, který pojme dostatečné množství dek, peřin, polštářů, jednoduše lůžkovin nebo jakýchkoliv dalších drobností. Úložný prostor máme rovněž zde, také vyklápěcí. No a máme zde i úložný prostor, který je takto výsuvný formou této úložné zásuvky. Zmíněno bylo i rozkládací lůžko, to zde máme rovněž. Po vytažení a nadzvednutí této části získáváme relativně velkou ložnou plochu, která může perfektně posloužit jako dočasné lůžko pro přespání návštěvy kamarádů, rodiny při návštěvě u vás doma. Někdo preferuje sedací soupravu tuhou, jiný zase měkčí. Při objednání sedací soupravy Artus L máte na výběr. Můžete si zvolit ze třech různých tuhostí polstrování, měkkou, tvrdou anebo střední variantu s technologií Box Spring. Elegantní design této sedací soupravy doplňují ještě nožky, na kterých sedací souprava stojí. V tomto případě zde máme tyto lichoběžníkové nožky s pochromovanou povrchovou úpravou. K dispozici je i jejich černá varianta. Výšku mají přibližně 6 cm, díky čemuž je výška sedu přibližně 47 cm. Alternativou jsou potom nožky válcového tvaru, které jsou dostupné rovněž v různých barvách a mají výšku přibližně 4,5 cm, jsou tedy nižší. Díky tomu je potom i výška sedu nižší, měla by být 45 cm. Jde tedy o preferenci, co se týká designu, ale také co se týká pohodlí, tak, aby se vám na sedačku pohodlně nasedalo a pohodlně se z ní také vstávalo. Pro dosažení maximálního možného komfortu mohou být některé části této sedací soupravy taky polohovatelné, například područka, což není případ této konkrétní konfigurace, ale područka může být polohovatelná, v té sklopené pozici perfektně poslouží jako odkládací prostor pro mobilní telefon, knihu nebo tablet, naopak při nadzvednutí vytvoří potřebnou oporu pro loket a předloktí, pokud u područky budete sedět. Tohoto modelu sedací soupravy vás jistě potěší přítomnost polohovatelných opěrek hlavy, které je možné z této, řekněme, oku nejvíce lahodící polohy přizvednout tak, abyste dosáhli toho optimálního pohodlí při sezení. Je zde rastr, který tu zvolenou polohu drží a já si takto mohu pěkně odpočinout, opřít si krk a hlavu, například při sledování televize. Volitelným prvkem je potom možnost si opěrku zad předsadit takto dopředu a tím získat pohodlnější polohu a oporu, pokud chci sedět takto, řekněme, více vzpřímeně. Závěrem bych vás rád pozval na osobní návštěvu tady u nás na prodejně. Pod jednou střechou zde máme vystaveno více než 50 různých sedacích souprav a také přes 70 typů dřevěných masivních postelí. Přijďte si sedací soupravy a postele na vlastní oči prohlédnout a vyzkoušet si je. Budeme se na vás těšit.